Já vás říkám už tady máme si kasenakiko a takový muzejní lodě, tady mají, tady je kostel. Tak. Jo. Tady máte jamočníka. Papouška, kalbuto. Velryba. Tady máme ty. Kaj, poklad. Začíná centru. Takové krásné baráčky.
아까 이거 Miriam, il fuori menù è cambiato. Ah, usci. Sono Samir. Какие барачки. Я как рыбаска, смотри, я... Také vidíte hrvátskou loď. Nebo... Jsem zakoupil. Tak, mám. Ej, psi, jdeme už uličku vodku, takové lampičky krásné. Tak, a pro tuto chvíli se s váma loučím, dávajte like, odběry a sledujte kanál, světujeme nás, ahoj.